Donův válec s Donem a dnešním pravým vítězem Michalem! Roztočný válec! Ti ukážeme, jak mečem. Srdíčko to není, je to kolečko, jo? Takový válec. Je to válec. Tak jdem na to. Michale, takže co budeme dělat? Jak jsme tohle kolo měli zvítězit? Kdyby nebylo skauti skautům, tak je výhra naše. Takže jdeme dneska Bourat kuře. 2 kuřata. K tomu budeme dělat koleslav, k tomu budeme dělat vomáčky. A ještě křidílka na grilu s naším signature rubem, což je kořenící směs. Tak jdeme na to. Jdeme. A začneme s těma kuřatama. Jako zbouráme. Zbouráme ho jako na té poslední party, jak jsme se my zbourali. Takže vezmeme si nůž a začneme u stehen. A pěkně se toho neboj, Michale, jo? Odřízneme to takhle, šup ho tam, víš, tak si to pěkně naříznul a dořízneme tady tenhle nesmysl. Teď ho musíme vykloubit, no. Teď ho chytni a vidíš, takhle ho vyklup. Aha. A dořežem to tady šup. Když to vezmu ještě, tady máš takovou kustku, nebo co to je, tak ho vlastně tady tak dořízneš a máš krásné stehínko. Vezmu druhé, zase říznu a máme druhé kuřátko, krásné. Co se s tím dá dělat, je sundat tohle a dá se to naplnit něčím. Tak a teď jdeme na saprim, děláme saprim, jo, kuře saprim, to znamená, že tam zůstane tady ta kostička, prostě ta první část křídel. Takže co uděláme teďka je, začneme s tím prsem, jak máš tu přední hrudní kost, tak si jako tak po ní, tak si jedeš dolů. A se to nebát, vzít to prostě zase ideálně nějakým řezem. Bych si to otočil a tady máš vlastně tu kůstku, tu tam chceme nechat. Tady je ten kloubík a pěkně to tady dořízneme. A máme to prso saprim. Co potřebujeme ještě udělat, je samozřejmě odříznout ten zbytek, vlastně tu ledku. Najdu si tady, jak bude ta kost. Tady je zase kloubík, můžete si ho jako vykloubit a máte hotovo. Zkusíme teďka lépe nenechat tam to maso, uvidíme, co se bude dít. Tak řízneme si pěkně, zase až ke konci. Tady bych si to otočil, kůži odřízneme. A najdi si tu kůstku a zase nakonec vykloubíme, šup, hotovo. Kuřecí prso saprim. Tada! Pěkné. A co teď Done, když to máme takovýhle saprímek? Když máme krásný saprímek, dívejte, tady bylo takzvané srdíčko, jo, to se dá odřezat, to je vlastně z druhé strany toho prsa, a takže to si tak jakoby odřežeš, takhle jedna a druhá, to se samozřejmě dá taky použít, je takové dobrá část masíčka, takové kousíčky. A co je teďka dobré ještě, když to máme, tak si to začistit, jo, začistit si tady ty... Jak? A no, to vypadá hezky, takže tady, když máme takovou převislou kůži, tady si to řízneš a tady to prsíčko, prostě se toho nebát, jo, ať to vypadá nějak hezky. My popravdě, Michale, my to chceme bez kůže. Takže budeme stahovat z kůže, jo? Budeme stahovat z kůže, takže ještě vezmeme tady tu věc a jde to strašně snadno z toho vlastně sundat. Vezmeme to do ruky, jedna, druhá a prostě taháme, jo. To ono, vidíte, jak to jde krásně nám se to stáhlo. Krásně začistí. Vůbec nevadí, že nám tam zbylo nějaké maso, aspoň bude jako pořádný silný vývar. Tak samo můžeme vyvařit vlastně tady tu kůži. Šup. Vidíš, tady máme krásné prsíčko. Normálně vám zbyde, prostě máte prso a zbyde vám celé to křidílko, takže vy odřežete jen tu ledku a udělat si 2 části, jako ta palička a prostě křidílko. A můžete z toho udělat kuřecí křidílka. Nám zbyla jenom ta ledka a ta část toho křidílka, takže tu ledku vždycky odstraníme. A máme vlastně jako 2 kuřecí křidílka jako z KFC. A všechno krom tady toho použijeme na vývar, toto se dá samozřejmě taky ugrilovat. Tak jo. Super, tak jsme ready teda, zbouráno. Dobrá práce. Dobrá práce. A uděláme si marinádu z petržele, máty a koriandru a si pak zavakujeme ty prsa, ty suprimy. Tady je to zase jednoduché, víceméně jako pesto. Naházíme si suroviny do mixéru, petržel, pak o trošku méně koriandru, zhruba nevím, 30 gramů petržele, 20 gramů koriandru a 20 gramů máty, aby to mělo nějakou svěžest. Přihodíme 2 stroužky česneku, zhruba lžičku citronové šťávy. Tak ještě si do toho nastrouháme trošku citronové kůry. Důležitý jenom tady tu vrchní část, tu žlutou. Toto je ta spodní část, která už je jako nabělaná, tak ta je hořká. Tak, teď to tam takhle pěkně škrábneme. Krásně to voní. Tak, teď potřebujeme lžíci vinného octa.
Teďka dochutíme trošku solí, pepřem a přidá se tam olej, ať to má trošku jakou marinádovou konzistenci. Dáváme tam olivový olej. Tam ještě hodím olivový olej, nevím, nějakých 120 ml na to, kolik jsme tam dávali toho, ty petržele, koriandru a máty. Dáme tam radši toho trošku míň, olej vždycky můžeme přidat. Tak půjdeme mixovat. Tak co máme dál? Tak jo, máme tady připravenou marinádu a aby se nám ta marináda dostala rychle do masa, tak my si to maso, ten supreme s tou marinádou zavakuujeme. Tak jo? Jdem to vakuovat. Jdem to vakuovat. Teď si uděláme kuřecí křidílka a uděláme si na to suchou kořenící směs, wrap, tak jdem na to. Já možná začnu v rychlosti, jak jsme předtím ukazovali bourání kuřete. Tady máme celé křídla, řízneme si tu ledku, vůbec to nebojíme takhle. A druhá část musíme oddělit i tu paličku od vlastně toho křidílka. A ledku nepoužijeme, leda do vývaru. Tak uděláme si kořenící směs, suchý wrap. Přidáme granulovaný česnek, přidáme granulovanou cibuli, uzenou papriku, asi lžíci. Je to vlastně 1:1:1. Jo. Čínový cukr, zase stejně. Je to 1:1:1. Chili, že vy? Jo, je to chili. Lžička, můžete mít nějaké grády, tak to trošku přikuříme. A hlavně sůl, stejně množství soli. To je jako velmi důležitá část. Všechno v stejném poměru. Všechno stejný poměr, až na to chili teda, na to bacha. A nakonec kampotský pepř. Dívejte se, máme tady takovou specialitku, kampotský pepř a takové drtítko, jako byste drtili trávu, jo? Michale, nemáš nějakou tady v kapse? Vypadá, že jsi díler. Zkušenosti, bráško. Bráško. Takže dívejte se, to je úplně vychytaný přístroj. O hodinu později. A kampotský pepř taky bych dal stejně, možná, no, trošku méně může být. Michal, to bude mít rád. A dívej se, udělali jsme směs, ochutnej. Dobrá. Začíná mě to šimrat na jazyku. Takže máme kořenící směs a co uděláme? Tak všechny tyhle super křidílka do toho obalíme. Vůbec se toho nebojíme, dáme tam vlastně všechno na ně. Tak to má pořádný grády. Tak, vidíte, to je nádhera. To bude dobrota. Michale, co na to říkáš? Krása. Jak to tančí. To bude tančit pak i na jazyku. Doufejme. Mimochodem, tohle je outfit skauta, kdybyste neviděli. Michal je moderní scout s drtičkou. S drtičkou pepře. Vypadá to trošku jako popelník. Tak jo, teď si vydáme brambory. Ty jsme si sem hodili tak půl hoďky dozadu, aby nám pěkně se udělali, změkly. Kamí už jsou pěkně opálený. Dali jsme se do alobalu, ať se nám nespálej. Tak no, ty jsou krásně měkoučky a dáme někam na stranu vychladnout. Uděláme si buffalo omáčku, je to velmi jednoduché, oblíbené, je to zase pálivé. Takže vezmeme si rendlík a vlastně to dáme všechno do toho, je to relativně jednoduché. 80 ml srirachi, co je důležité, dáme tam 4 lžíce másla, tomu 2 lžičky octa, 1 lžíci sušeného česneku, a na závěr půl lžičky Worcesteru. Co je důležité, musí to zahrát se. Je taková finta, jo? Když nechcete otvírat ten grill, tak můžete to dát tady. Tady je teplo. To znamená nahoře, a jak jste viděli v soutěži, tak se to často dělalo, protože nebylo kde to dělat, nechceš otvírat grill a tak dále. My máme tu výhodu, že zatím tam nic nemáme, čas nás netlačí, tak to můžeme dát do grillu. Trošku to rozjet a počkáme, až to máslo povolí a budeme to míchat. Mezitím, co si můžeme udělat, je dát už opíkat ty naše křidílka. Nejdřív to dáme na nepřímo a potom napřímo. Jenom pozor, one si můžou spálit, protože tam je cukr a je tam přímo třtinový cukr, takže dávejte na ně jako majzla. Tady samozřejmě už to je rozpálené, tak uvidíme, co tam bude dít. Máslo už se dělá, to znamená, respektive rozpustilo, takže je třeba to zamíchat. To je krásavý, je takhle plný grill. Jo. A omáčka se musí jako zahřát. Ať se nám spojí chutě pěkně. Ale nemusí vřít podle mě, takže já bych udělal takovou fintu. Já udělám to, co předtím, abychom zavřeli grill a nechali grillovat tady ty jako v peci. A ty křidílka, tak to zavřeme a dáme to normálně tady nahoru na teplo. Touhle omáčkou pak budeme v zápětí ty křidílka potírat už na tom grilu. Vůbec to nevadí. Horší je, co bych řekl, dát tam ty křidílka vlastně už s tou omáčkou, protože
může to chytnout. Hlavně ta omáčka vyschne a je lepší to tam dát až na konci, ať je to pěkně šťavnatý to křidílko. To má tu omáčku. Tak, teď se pustíme do Koleslavu. Don připraví domácí majonézu. Jsem trošku ve stresu. Nesmí tam být Pojď, rychle, máme málo času, jedem. 10 minut do konce. Já ti budu lít dolej, ty budeš tady mrdat. Tak jedem. Takže dolíváme stále, je důležité hele, na jedno žloutek je zhruba 100 ml oleje, takže je to jako fest. Používáme tady řepkový olej. Vidíte, je to v pohodě, furt se to jakoby navazuje. Jo, že se to nikdo nezdrcává, pěkně to jede. Yes. No, to jde hezky. Už jsme to docela dost. Docela dost, je? A dívejte se, fakt jsme tam dali skoro 200 ml a... Se dal tuhletu dozičku. A je to pěkný, co myslíte? Super. Teďka tam dáme hořčici, dižonskou ideálně. Kolik 2 lžice, 2 lžičky. Asi bych se toho nebál, trošku takhle můžem. Tak to má nějakou chuť. Já to zamíchám. Michale, dáváme tam sůl, pepř? Dáme tam sůl, pepř. Asi jo. Asi dobrý. To už nebolí ruka. Ale máme majonézu, tak vyzkoušíme. Dobré. V tom Koleslavu to bude bomba. Tak jdem na ten Koleslav. Tak si namačkáme to zelí se solí, ať nám krásně jako změkne do toho Koleslavu. Jinak je moc tvrdé. Hlavně důležitý to zelí hnedka z začátku, dokud není smíchaný z mrkví a s dalšíma surovinama. Pojď to promačkat, dal jsi tam sůl? Dal jsem si protein. Tak si dej sůl, protože jinak ti to nezměkne. Kolik? Po proteinu to budeš mít akorát tvrdý. A pořádně to mačkej. To jsem křupli až ruce z toho. Makej, máš takový svaly. Jo, no. Tak ať to křupe. Na Koleslav už to máme tady dost připravenýho, máme tady zelí, máme tady nějaký 2-3 mrkve, promícháme, šup. Tak, teď tam dáváme 2 lžíce bílého jogurtu, řeckýho, nebo nějaký zakysaný smetany. Teď tam šupneme ještě trošku víc toho. Já to v mezičase, Michale, tady otočím. Tak, dále tam přidáme 2 lžíce třtinového cukru, 2 lžičky hořčice, teď tam máme zhruba 6 žlic té naší domácí majonézy. 6 lžiček, ne? Lžic. Okay. Tak a teď to promícháme. Když tak kapku octu. Půl lžičky. Tak jo, jdeme si udělat omáčky, uděláme barbecue teplou omáčku a studenou omáčku z modrého sýra. Na barbecue omáčku máme hovězí fond, zhruba 250 ml. Dáme do toho buď pyré, rajčatovenou protlak 70 gramů. Dáme si tam hodně třtinového cukru, to znamená zhruba 200, takže se toho nebojíme, jo. Tak 10 žíc. Počítám dobře, Michale? Podle toho, kolik bereš jako jednu žíci. Jedna, řekněme, že tak 20 gramů. Ty máš víc cukru než ty omáčky. Je to tak, to je jakoby, to tak skaramelizuje skoro až. K tomu si dáme dijonskou hořčici, asi lžíci, perfektní. K tomu si dáme trošku Worcesteru, zase tak zhruba lžičku. A na závěr lžičku bílého vinného octa. No, zhruba. A víš, co bys mě mohl udělat? Dáme si tam chili. Nasekej tam červenou, hezky najemno. Záleží pálivost na vás. Kolik tam toho dáte, tak to bude pálet. A dáme tam sůl, aspoň lžičku soli. Rozmícháme a ideálně už bychom to měli začít zahřívat, ať to je teple. Teď se to bude vařit, takže dáme to do grilu. Tak pojď. Michal tam dodá teďka chili, je najemno nasekané chili. Záleží, může to být habanero, může to být chili, fakt záleží, jak to chcete mít ostré. A dáme to do grilu. A aby se to zahřálo, dáme to na oheň. Mezitím dělají se nám tady krásné naše křídelka. Já si je pootáčím. Dobrý je, že to nemusíme moc zlídat, jak je to na tom nepřímém ohni teďka. Aha, a co uděláme je, že si je potřebujeme buffalo omáčkou, abychom dodali vlastně chuť a nějakou vláčnost. Jo. Teďka se pustíme do té nivové omáčky. Si vezmeme nivu, kterou si teďka trošku nakrájíme, ať se nám to líp mixuje. Hodíme to do mixéru, ať to máme jemný, ať tam nejsou hrudky. Přidáme tam 2 lžičky zakysané smetany. Dále lžičku majonézy. Tak. A jako poslední tam dáváme pár kapek Worcesteru. A já už tam dám trochu soli,
trochu pepře a můžeme to mixovat. Tak jo, teď si uděláme takový guacamole zakysaný dip do těch brambor. Základem jsou ta rajčata, jarní cibulka, avokádo a zakysaná smetana. A brambory teda hlavně. Ty si otevřem takhle pěkně a co se stane je, že zmáčkneme po stranách a oni se tak otevřou. A do toho dáme vlastně ten dip. Takže dáme tam jarní cibulku, dáme tam avokádo. Kolik říct tam mám dát zakysané smetany? Tak nějak, aby to zapadlo. Uvidíme, až tam hodím to avokádo. Tak Michale, hlavně nepřijď o ruku. Pozor. Jak se tomu nechce? Tak puš mi to. Rozbere se to, sakra. Tak nějaký nekvalitní avokádo. Nekvalitní kuchař. Šup. A druhý nekvalitní kuchař. Tak víte, tohle avokádo neberte, jo? Tak uděláme to jinak. Michale, tak zase jsme selhali, takže použijeme lžíci, jo? Záložní plán. Ale aspoň jsme se nepořezali. Jo, jako klasicky. Tomuhle se prostě nechce. To asi sežerem s tím, nebo já nevím. Dobrý, vidíte, menší ztráty, parádička. Děláme to na takové kostičky. A jedem bomby. Ať je to trošku znát v tom nepřijď o dipu. to, ale jako zase nepřeháněj s velikostí kostiček, protože jak vidíš, naše brambory nejsou moc velké. Tak ještě to dáme. Aby se to tam vešlo. Tak vezmeme to, přidáme avokádo do směsi. Tak to zamícháme, ne? No a teď míchej. A ještě tam mám muset dohodit asi trošku ty zakysaný a sůl, pepř. Takže opepříme, osolíme, tak to má nějakou chuť. Zamícháme. Pojď. Finishem. Jedem. Posledních 5 minut. Nepálíme kuřata, pálíme barbecue jenom. Pálíme? To je dobře. A dáváme to jako dovnitř. Co na to říkáš, Michal? Je to podle tvých představ? No. Nádhera. A teď na to dáme tu cibulku, ne? To nějak vypadá trošku. Trošku to tam posyp. Na tu lákavě. Hnedka bych si dal. Ještě do chrostětka můžeme dát trošku tohodle. To je nějaký figl. Tady se nám pěkně vyvařuje naše barbecue. Ono to trošku trvá, to barbecue, prostě ono se zahustí, vyvaří, je tam hodně toho třtinového cukru, ale kdybyste to dělali déle, můžete to použít na vepřové žebírka a tak dále, prostě se to zahustí. Tak jo, Dané, co nám zbývá? Zbývají nám kuře saprí. To na nás zaútočilo. Tak dáme to do grilu. Takže odřízneme zavakuovanou část. Já, co bych udělal, trochu bych ho osušil, ať jako nesplane. Máme tady hotový kuře saprim, které na Michala zaútočilo, málem ho zabilo. A jdeme se podívat na to. Tady se nám dodělává omáčka barbecue, takže já ji vezmu. A ona už je hotová, jo, tak necháme ji schladnout. Nastříkáme si grill, ať se nám to tam nepřilepí. A dáme tam kuře saprim. Super, zavřem a počkáme zhruba 4-5 minut. Tak a máme hotovo. Tak jdeme servírovat. Tak jdeme na to. Michale, co tady máme? Máme tady naše skvělé brambory s guacamole dipem se zakysanou smetanou. Pak tady máme naši skvělou barbecue omáčku. Studenou omáčku z modrého sýru. Koleslav salát, number 2. 2 koleslav saláty. A Donovo kuřátko. Donova kuřátka, pozor. Takže první Donova kuřátka přemístíme tak nějak hezky. Jak. Prostě to tam dejme. Už si dá všechno. Jo. Bude velká hostina? Bude velká hostina. Tak bude velká hostina. Budeme se o to pak rvát. Jo. Víš co, můžeme dělat takovou fintu, ať to nevypadá tak skrémovaně. Že to trošku zalejeme omáčkou. Tak můžeme část, co myslíte? Co nám to říkáte, diváci? Zalejeme část, jo. Tak schválně, dívejte se na tu omáčečku. No, nevypadá to skvěle, Michale. Tak a jdeme saprými filírovat. Takže dívejte se na to, jo. Počkej, vezmeme to odsaď. Plus to možná víc ze šikma. Já jsem možná měl takhle, to bylo lepší. Bacha, nenafilíruješ ten talíř. Jo. Takže máme nafilírováno ze zbytku salsy, co nám zbylo z kuřat, tak si to tak pěkně můžeme pojebkat. Jak bys to nazval, Michale? Potřít. Potřeme kuřátko, a aby tam byla nějaká ještě chuť salsy.
A myslím, že máme hotovo. Tak čus. Čus. Je to cítit grillem. Je to cítit vynikající chutí. Takže tohle by byl náš vítězný recept, kdyby... Nebylo skautu. Kdyby nebylo skautu, takže skauti pozor. Máme tady Donova kuřátka s 2 omáčkama, bramborama a guacamole dipem a koleslav salátem. Michal, myslím, že to je vynikající a jdeme do talk show. Jdeme zpovědět našeho... Hosta. Kdo to bude? Seš to ty? Tak to je Michal. Těšíme se na vás u další show. Michale, pojďme.